Právě se plavíme na příkopu vodního zámku Kratochvíle. Plavíme se na obyčejné kánoji, do které ještě trochu teče. A tak vás zveme k tomu, aby sem na vodní příkop zámku Kratochvíle patřila ta správná renesanční loďka. A vy můžete být součástí tohoto příběhu, budete potkávat tuhle labuť a zároveň všechno to krásné kolem nás a můžete to zažít v daleko lepším počasí, než je právě teď, kdy padá sníh, protože to bude červenec roku 2023, kdy zde hodláme uspořádat fenomenální a unikátní renesanční představení.